Ahoj lidi, já vás zdravím u nového videa a dnes si ukážeme, jak se na skútru Maxon Matador 125 vyměňuje klínový řemen. Je to poměrně jednoduchá záležitost, stačí si na levém boku demontovat tady tenhle kryt, včetně tady této nožní nakopávačky. Začneme demontáží nožní nakopávačky. Nejde uvolnit, tak musím použít hrubší silu. Tak, jakmile demontujeme nakopávačku, tak můžeme pouvolňovat tady všechny šrouby po obvodu. Z výroby jsou to osmičky. Já mám některé už desítky, protože jsem osmičky postrácel a v Česku se neprodávají této velikosti. Tak takhle vypadá řetěz po 18 tisících kilometrech. Naprosto přetrhlé, naprosto kaput. Jinak tohle je spojka, tu teď budeme muset vymontovat. Tohle je těsnění, to už má taky své za sebou, ale bohužel v republice není skladem. Takže nové tam nebudu dávat. Žádný zaberte. Jinak k tomu řemenu. Zdroje se rozchází, některé zdroje tvrdí, že řemen vydrží 30 000 km, jiné zdroje tvrdí, že vydrží 7 000. Má zkušenost je někde v půlce, to znamená vydrží asi 18 000. Další věcí je, že nový řemen stojí v Autokeli asi 1000 korun. Bohužel náhradníma dílama jsou občas problémy, protože všechno chodí z Číny. No a tak tady bývá takové období v roce, kdy nejsou díly na nic. Nejsou výfuky, nejsou řemeny, není spousta věcí.
Výfuk nenahradíte jinou značkou, to už jsem zkoušel, ale řemen ano. Řemen jde u konkurence po zadání typového čísla a rozměru, což je 835-2030 a dojde vám řemen od jiného výrobce, ale srovnatelné kvality a je určený přímo tady na tyto čínské skútry, takže se nebojte toho, že tam montujete něco naprosto nevhodného. Další takovou dalším takovým zádrhlem může být to nasazení. Já jsem demontoval tu spojku jen z toho důvodu, protože mám zkušenost, že to tam jinak nenasadím. Nicméně třeba budete šikovnější. Tady doporučuji ležet na té motorce. Protože, že se vám přetrhne za jízdy řemen jako dobré, ale opravdu nechcete, aby se vám uvolnila spojka. V podstatě je to hotové.